Nedávno jsem tu odpovídala na otázku muže, který se ptal, co může udělat proto, aby jeho partnerka měla víc chuti na sex. A zanedlouho mi přišla i otázka od ženy. A ta žena se také ptala, co mám udělat já jako žena proto, abych měla větší chuť na milování. A o tom bude dnešní video. Jmenuji se Denisa Říha Falečková a od roku 2002 pomáhám ženám, mužům i párům, aby byli více šťastní ve svých vztazích, v intimitě i v osobním životě. A jak už jsem říkala, dnešní video bude o tom, co jako ženy můžeme udělat pro to, abychom měli víc chuti na milování. A ta žena, která mě k téhle otázce inspirovala, psala, že má malé dítě a že vlastně chuť na milování nemá, že má někdy i výtoky a vlastně to tělo moc nenasvědčuje tomu, že by prožívalo příliš radosti a potěšení. A já bych tu otázku chtěla uvést trošku do kontextu, protože my, když řekneme sex nebo milování, tak si často představujeme takovou verzi toho intimního kontaktu, která pro ženské tělo vlastně není úplně lákavá. A to, s čím si spojujeme obraz sexu, bývá často sex, který je plný horkosti, vášně, napětí, rychlosti, dynamiky. A to jsou takové prvky, které v sobě mají hodně toho ohně a vlastně nejsou tolik v souladu s ženským principem a s ženským tělem, které naopak potřebuje mnohem víc času než mužské tělo. To ženské tělo má takový jiný rytmus, jiným způsobem funguje a reaguje. A to už je jedna základní věc, že některé ženy, a dá se říct možná i mnoho žen, nemá chuť na sex proto, že nemají chuť na tu danou formu sexu, která je na ně moc rychlá, kdy jejich tělo se nestihne vůbec naladit a připravit na to, že si něco užít. Takže to je jedna věc, že to může být opravdu o té formě toho milování. A my jako kultura jsme hodně zaměření právě na takovou rychlost a dynamiku, která tomu ženskému tělu úplně nesvědčí, a pokud to tělo už není předem připravené. Ale čemu bych teď dala ještě víc pozornosti, je, co my jako ženy můžeme udělat proto, abychom svoje tělo víc cítili, abychom svoje tělo víc vnímali. Protože to je tam často ten chybějící článek, kdy my nejsme dost naladěné sami na sebe. A souvisí to i s naším životním stylem, protože zpravidla od malička jsme vedení všichni k tomu, abychom pozorovali ten svět kolem, abychom se učili o světě kolem, abychom přemýšleli o světě kolem. A když se podíváme na náš každodenní život, tak možná většina z nás zjistí, že velká část naší pozornosti je venku a v hlavě. Respektive to je způsob, jakým jsme hodně nacvičení žít. A to je, řekněme, takový běžný životní styl v dnešní době, že se hodně díváme ven a hodně přemýšlíme. Nicméně, když chceme mít nějaké vyživující, zajímavé zážitky v oblasti sexuality, tak se potřebujeme dívat spíš dovnitř a vnímat ve svém těle. To znamená ne přemýšlet, ale cítit a ne být venku, ale uvnitř. A to je v podstatě i ten základ k tomu, abychom měli naplňující zážitky při milování. A když si třeba vzpomenete na nějaké vaše top nejlepší zkušenosti, nejhezčí milování, které jste kdy zažili, tak tam určitě najdete ty elementy, o kterých právě mluvím. Že jste byli svojí pozorností plně ve svém těle a plně v prožitku. Nebyla tam hlava, nebylo tam přemýšlení a nebylo tam pozorování světa kolem. A to je v podstatě to, co potřebujeme udělat na prvním místě, abychom měli hezké zážitky při milování. Ukotvit se v sobě, uvnitř, ve svém těle, ve svých pocitech. A k tomu zpravidla potřebujeme i čas a určitý klid, ale současně z toho můžeme udělat návyk, to znamená, že ta kvalita toho určitého spočívání v sobě, uvnitř sebe
a vnímání svého těla je pak s vámi kdekoliv a kdykoliv, v jakékoliv životní situaci. Může to být spíš o takové změně návyku, jak se pohybuji v tom světě, jak funguji, jak reaguji, kdy my můžeme postupně doplnit takové uvnitřnění se v sobě, takové neustálé vědomí a cítění sebe sama. A to je ten základ pro to, abychom měli vůbec chuť na další tělesné zážitky, protože když nejsme, dá se říct, doma, když nejsme doma uvnitř sebe, když nejsme doma ve svém těle, tak tam není nikdo, kdo by mohl prožívat. Tak to je, řekněme, taková celistvá souvislost toho našeho vnímání těla. No a pak často to tělo také potřebujeme probudit, aktivovat skrz pohyb, skrz dech, skrz doteky. A tady nám může pomoct tanec, vědomá práce s dechem, masáže, celostní smyslné masáže, a cokoliv, co vás zkrátka přivádí do vnímání vašeho těla. To může být i procházka v přírodě, bosá, chodit po trávě a vnímat chodidly, tu trávu a půdu, nebo písek pod nohama a tak dále. Zkrátka aktivovat prožitek těla, pohyb v těle, dech v těle mnoha různými způsoby. A v neposlední řadě, co je velmi důležité pro hluboké zážitky v oblasti sexuality, je to, že vnímáme svoje vlastní pocity a nejenom, že si je uvědomujeme, ale že je i vyjadřujeme. To znamená, že cokoliv prožijeme, se takovým spontánním, nebržděným způsobem přímo vyzrcadlí skrz naše tělo. Je tam určitá reakce v našem těle, taková, řekneme, jak bych to řekla, taková plynulost určitá. Jo? Třeba, já nevím, když by na mě někdo vybafnul, tak to tělo se cukne, když se někde děje něco veselého, tak se rozesměje, když se mě něco dotkne, tak mi ukápne slza. Zkrátka přímá reakce v těle na to, co se děje kolem mě, a to je v podstatě stejná plynulost, kterou potřebujeme mít i když se milujeme s partnerem, tak aby naše tělo spontánně, okamžitě, v danou chvíli reagovalo. A ne, že to je tak, že se něco stane a to tělo je tuhé, pak se nad tím zamyslím a tak dále a tak dále. Takže tuhle určitou plynulost, tekutost, fluiditu chceme mít ve svém těle a zase ji můžeme podpořit skrz ty vědomé tělesné praxe, pohybu, dechu, tance, masáží, doteků a tak dále, a tak dále, a tak dále. Nicméně je důležité pro mnoho žen vědět, že i to, že si dovolím vnímat, cítit a vyjadřovat, je naprostá esence k tomu, aby nás bavil sex. Protože když si nedovolujeme určité pocity a říkáme si, to se nehodí, to bych neměla, tak ani při milování ten prožitek nemůže být plný. A jaké můžou být ty kroky k tomu, abychom začali víc ve svém životě prožívat to, o čem mluvím? Určitě je to napojení se na sebe, láskyplné vnímání sebe sama. A na to je i zaměřený třeba můj program Láska je tvůj zdroj, který budu otevírat v průběhu září. A pak bych mohla doporučit program Znovu zrození sexuality, a online program, do kterého můžete vstoupit kdykoliv v průběhu roku a který je vytvořený nejenom pro dvojice, ale také pro jednotlivce s řadou praxí, které prožíváte sami. A takže k tomu nepotřebujete nutně mít partnera. Na některé cvičení ano, ale na velkou část toho programu partnera nepotřebujete. A je to tak koncipované, abyste z toho si hodně odnesli, i když si jdete to jako takovou individuální cestu. Tak to je něco málo z těch online programů. A jinak z živé práce určitě, určitě doporučuji návštěvu v našem masážním prostoru Arkája, kde vám velmi dobře vyškolení maséři nebo masérky
pomůžou na té cestě k tomu, jak znovu lépe vnímat svoje tělo, jak ho probudit, jak ho cítit, jak ho vyjadřovat, jak skrze tělo prožívat. A nebo, ale to není tak snadno dostupné, je to i 10denní výcvik celostní smyslné masáže Kortač, který plánujeme opět na podzim a pak také příští léto. Tak to jsou nějaké praktické kroky, které byste mohli udělat, když se chcete dostat ještě dál. Každopádně i s tím, co jste slyšeli v tomhle videu, už můžete rovnou pracovat. A já vám držím palce, ať máte co nejkrásnější zážitky ve svém těle a ve svém životě, protože to tělo máme, abychom skrze něj mohli prožívat, radovat se, dávat a užívat si, že ho máme. Mějte se moc krásně. Další zdroj najdete na mém webu denisapalečková.cz a já se budu těšit opět na viděnou.